No ty vole. OK. Noční můry. Ej! Kámo, děláte si prdel, kámo, já jsem vážně tak strašně hot, kámo, že na mě tady musí každý čumět, kámo. Čumna nějak na mě čumí, jak úplný úchyl, kámo. Podívej se na to. What the hell? Okay, takže čaute lidi, já jsem Alex a já vás vítám u nového videa. V dnešním videu si zahrajeme moji vlastně nejoblíbenější hororovku jménem Five Nights at Freddy's. Tuto hru naprosto miluju, takže můžeme dávat i další díly a jdeme se na to vrhnout. Nádhera. Podívejte se, mám tady větráček, super. Já úplně nevím, kámo, můžeš prosím tě přestat tady vyzvánět tím telefonem. No, nazdar. No, každopádně vím, že v první noci oni chodí asi až od 3. hodiny, takže já si prostě můžu chillovat. OK, nějak se mi teďko zbougnula hra. Trošku jsem se leknul, že mi to spadne, ale dobrý. A čekáme dál. Co to bylo za zvuky? Mám halušky normálně z toho větráku. What the hell? Summoning Freddy. Myslíte si, že ho to naštve? Oh, šíš, nazdár. Foxíku. No jo, ale kámo, to asi nevyběhne, ne, když se ostatní ještě ani nehnuli. O 69%. Čau. No. Mimochodem, kámo, ta číka je fakt jako hot. Jakoby nebudu vám kecat, ale pozorování toho větráku je děsivější než ty animatronici. Už 4 hodiny, ještě se ani nehnule. To je jak já v realitě. Tady prostě není, kámo, co prostě dělat. Už tady hraju 7 minut a už se někdo hejbnul. Nazdar, hejbnula se číka, podívej se na sebe. Jsi tak nádherná. Tak úplně čert. Cože? A Bonnie už taky odešel. Nazdar, ty jsi tak hezký. Asi tak jako já. Hej kámo. Where is Bonnie? Kam se despawnul týpek? Beru to zpátky, možná na vás může vybavnout. Hej, já jsem asi slepej hochu, ale já ho nikde nevidím. Jo, jsem slepej, jo. Ale já si myslím, že můžeme udělat tohle a už jenom hezky počkáme. Nádhera. Jdeme rovnou na druhou noc. Teď se mý kamarádi budou... Co to Teď se mý kamarádi budou hejbat o něco rychleji a asi po mně i dokonce půjdou skočit. Drž hub. Kámo mi tady... Ej, kámo, Bonnie, děláš si... What the fuck? It's me, kámo. Yes, přesně to jsem. Já jsem já.
O, nazdar. Ty jsi úplně černý. Každopádně ten Cupcake, kámo. Já si myslím, že ten Cupcake je taky animatronik. A jakože... Mně se nelíbí, jak mě takhle sleduje, kámo. Já mám svoje osobní, kámo... Osobní space, kámo, vypaď. Neseber se a táhni do prdele. Kámo, tady nám někdo zničil kameru, kámo. To stálo tolik peněz, kámo, nám to zničil, kámo. Kámo, on prostě ujde 5 kroků. Kámo, on je jak já, prostě Irolu, kámo, on ujde 5 kroků po schodech. A pak už prostě nemůže a spadne z těch schodů do... Kámo, jakože zajímalo by mě, kolik mi za tohle to platí, protože mám nějaký kamerový systém zdarma, kámo, jenom si sedím na židli. Jo, musím mít ten větrák puštěný, když je mi tady zima. Jo, prostě... Ej! Ej, what's up, my boy? Ej! Ej! Kam co si o sebe... Ej! Hey, what are you doing? Stupid bunny. Kámo, co si o sobě myslí? Podívejte, jak tam číhá za tím oknem. Žereš mi baterku, kámo, nechceš odejít třeba, kámo. Ne. Kámo, nechceš odejít, kámo, vážně tě to baví tam takhle stát za to zdí, kámo. Já vím, že tě to nebaví, kámo. Co čumíš, ty ho... Kámo, prosím. A že by konečně odešel? Ano, děkuji ti mnohokrát. Ty jsi tak štědrý. Ale kam jsi odešel? Hej, kam jsi odešel, kámo? To já bych si tak rád kouknul, co mám v tom šuplíku. Když bych nebyl tak línej stát síhle židle. Nazdar, ty jsi úplně přesně vedle mě. A ty taky. Já vás mám oba dva tak rád, vy prostě se o mě musíte handrkovat, já to chápu. Pojďte si dát pusinku, pojďte ke mně. English or Spanish? Zmrdi. Aha. Víte, každý se bojí English or Spanish, já jsem vám to říkal. To je úplně zhulená, podívej se na ní. Máš nádherný nožičky, kámo. Vypadá to jak Simpsonovy prsty. Ej! What up, my amigo? To je takový ten jeden divný soused, kámo, se kterým tě máma furt říká, že si máš jít hrát ven. Podívej se na něj, kámo. Oh, shit! Proč nemůžu... Kámo, já nemůžu to zavřít. On tam stojí a já to nemůžu zavřít, kámo. Hej, kámo, já beru tu English or Spanish zpátky, OK? Dělám si prdel, nejseš gay, kámo, nejseš gay. Prostě, když mě nezabiješ, tak... Kámo, proč to nejde zavřít, prosím, zavři se. Kámo, mě sežere, kámo. Kámo. No ty vole. Já jsem tam jenom viděl toho, kámo, toho Foxyho, jak tam za mnou sprintil, ten mě úplně chtěl. To byl podle mě, kámo, to byl určitě ten inženýr, kámo, on byl nějaký. To byl určitě můj známý, který mu jsem nevrátil ten jeden sandwich a on mi na schvál rozbil dveře, kámo. Mně je úplně jasný. Kámo, ale on už minulý hře na mě rašoval Foxy, kámo, viděli jste to, on už tam prostě běžel pro mě si. OK. Noční můry. Ej! Kámo, děláte si prdel, kámo, já jsem vážně tak strašně hot, kámo, že na mě tady musí každý čumět, kámo. Čumlaně jak na mě čumí, jak úplný úchyl, kámo. Podívej se na to. To je strašný teplo, už podívej se na něj. A kámo, Freddy se k němu přidá, kámo, podívej se na něj. Hej, hoší, přestaňte na mě čumět, kámo.
Comfort zone, kámo. Se přidává k panu Cupcakeu tady. A už zase odstoup... Kámo, už nejsou teplouši, vidíš to? Vidíš to, kámo? Už na mě Teď se hejbnu, viděli jste to? Teď se hejbnu a sekla se mi hra. Ok, hejbnu se celkem rychle, už je tady. Ok, můžeme chvilku počkat, nebudeme si chvilku plýtvat energie. Jo, teda nebudu vám kecat, nechápu, co jim teda bylo, jak na mě čuměli. To bylo... Ej! Viděli jste to? On na mě zase čuměl. A jakmile jsem tu kameru vypnul a zapnul, tak už na mě zase nečuměl, viděli jste to? Ty vole, co to meleš, ty vole? Ti nerozuměl ani slovo, co jsi to říkal? Hej, kámo, zase na mě čumí, vidíte to? Hej, kámo, jako... Tady ta hra je nějaká rignutá, kámo, jsou úplně teplouši, podívej se na ně. No, kámo, ten už si jde pro mě, ten už si mě chtěl, kámo, ten už mi chtěl to mýdlo shodit. Budeš tam stát, kámo, jo, baví tě to. Jo, baví tě to tam stát, jo. Tak to je super, mě to tam nebaví, kámo, když tam takhle budeš stát. Prosím, kámo, odejdi, jo, prosím. O, děkuji ti moc. Ty jsi tak štědrý hoch, kámo, já tě tak miluji. Kde pak jste, pane? O, vy jste až tady. A vy jste tady? Vy jste všichni daleko? Aha, nemáte na mě. Jo, všichni utíkejte, já jsem vodička. A kámo, já tě porouchám, jestli si, kámo, ke mně teď konc přijdeš. Nečum na mě, Freddy. Nebyl náhodou před chvilkou tady? A už odešel. Už mě nechal na pokoji. Víš, že ocelový dveře mě ochrání. Kámo, co jim je, kámo, ten Freddy? Kámo, já přísám, že na mě nikdy takovýhle úchyl nebyl, kámo. Kámo, jestli by mi zase přestaly fungovat dveře, kámo, abych tady něco rozbil. Ej! Where do you think you're going, you No! Jemu jenom svítí oči, kámo, to je jak v realitě normálně. Kámo, teď dělám tu nejvíc noobskou a cool taktiku zároveň. Jenom čeknu Foxyho a jinak furt svítím světýlkama. Kámo, bojí se vyběhnout, bojí se. Kámo, on ví, že já bych na něj vytáhnul ten bič, kámo. A úplně bych ho sešlehal, kámo. Seber se a táhni do prdele. Ten nemá vůbec šanci. Ne. A je to, baby. Druhá noc, kámo, easy. Neporouchali se mi světla, kámo. No. Kámo, mně se to neuložilo. Zkusíme dohrát FNAF 1, pak dáme FNAF 2, FNAF 3 a FNAF 4. A u FNAF 4 je asi fakt poser. Takže, jo, jestli mě chcete vidět se poser, tak víte, co máte dělat. Hoďte tam odběr, hoďte tam lajkos a hoďte mi komentář, abych věděl, jestli to mám natočit dál. Tak zatím, čau! Jiní lidi, co si nezaložili ten YouTube kanál, aby dali odběr. Já vás vidím. Jste naprostý jako plebové prostě mezi jako zbytkem planety.